je úplně brutálně velký, kámo. Chápeš? Pojďme to, dámy a pánové, roztočit. 3, 2, 1! Vítám vás všechny u dalšího videa z Brawl Stars. Máme tady pokračování předchozího dílu, který najdete tadyhle nahoře na kartě. A dneska to bude hodně o nakupování a hodně o jednom strašně skvělém frérovi, který si nechává říkat Edgar. Co se týče barvy světel tadyhle za mnou, tak se v komentářích už po několikátý objevilo přání, abych to rozsvítil černou barvou. No hele, tak jsem to zkusil a jako docela nic moc. Normální přání projevil Matix, Matixy, svítí to za mě krásně modrou. Vy ostatní, dejte všichni prosím like po tohle video, aby se jich tu sešlo alespoň 5786, protože 5786 je... Prosím, dejte to. Rovnou mi taky prosím přihlašte odběr, protože už jsme se konečně pohli z místa, konečně už přibývají suby, já mám obrovskou radost, že je vás tady čím dál tím víc odběratelů, protože samozřejmě tenhle ten obrázek znáte všichni moc dobře, spousta z vás mě ještě stále neodbírá. Tak to teď neběžte napravit, můj merch máte dole v popisku, anebo tadyhle na mý ruce a my se jdeme vrhnout do dnešního videa. Jako první bych se rád zaměřil na tuhle tu special offerku, která se nachází v shopu, obsahuje 3 megaboxy a to všechno za neuvěřitelných 119 gemů, což si myslím, že je velice výhodná koupě z původních 240 a tak si to jdeme teď hned koupit, protože nevím co s gemama a myslím si, že ještě pořád tady jsou nějaký postavy, který musím maxnout a který chci maxnout, včetně Edgara. Edgar ne, Edgar už je na maxu, takže se to více než hodí. Byly tady nějaký coiny, Lou a Byron. V druhém megaboxu máme 425 coinů, 80x Lou a 1,80x Byrona. A poslední megabox, ve kterém doufám, že bude alespoň nějaká star powerka nebo alespoň nějaký gadget, tak tady máme, yes, něco tam bude, dámy a pánové. A mohla by to být i postava, ale neříkám nic. 225 coinů, 41x Byron, 103x Lou a teďka závěr celého večera, největší bomba bombová. Pojďme to, dámy a pánové, roztočit. 3, 2, 1! Star powerka, ta je taky dobrá. Ach jo. Dostal jsem teda star powerku na Stua, která se jmenuje Zero Drag. A tahle star powerka boostí Stuovou superabilitku, co se týče vzdálenosti o 1,70%, což znamená, že ten jeho boost bude teďka mnohem, mnohem lepší. Potom tady je tadyhle ten daily deal na Byrona, jenže já už jsem tady nějaký ty powerpointy pozbíral, což znamená, že teďka, když bych utratil těch 926 coinů, tak se mi nějaký budou muset vrátit logicky, ne? Pojďme ho upgradenout. Pojďme ho upgradenout a uvidíme, co se stane s tím zbytkem. Dostal jsem jich 158, dostal jsem zpátky bonusový coiny, je to férový, je to dobrý, 610 coinů mám zpátky na účtu, což znamená, že Byron je teďka na maxu, což znamená, že můj účet už vyloženě rozkvétá, přátelé. Byron jdeme dát teda na max, Byron je na max, což znamená, že teďka už i na Byrona budu moct dostávat jeho gadget a jeho star powerku. Úplně poslední brawler z mojí sbírky, upozorňuji, z mojí sbírky, ještě mi totiž pořád chybí Ember, Colonel a Bell, jo, což super. Luovi už tady chybí, koukám jenom 15 powerpointů a bude taky na maxu. Což znamená, že když tady koupím tadyhle z těch 9 ze shop, tak už mi pak bude stačit otevřít jenom jednu čestku, tadyhle třeba z Brawl Passu a budem na maxu, což je velice super. Pojďme teda vzít Edgara a na něj pojďme koupit tadyhle ten skin, na který jsem upozornil už v minulém videu, na který jsem byl velice natěšený. A to je Quick Draw Edgar. Vypadá brutálně dobře. Jako za tu cenu, za to, že obsahuje custom efekty animace, 79 gemů, je to tam, už se nám tady točí. Je úplně brutálně velký, kámo. Chápeš? Hned na ně ten skin nahodím a pojďme si ho zkusit do klasického solo showdownu. Koukám, že tam mám i nějaký questy, což se bude hodit. Tuším, že na něm ještě pořád nemám star powerku, ani koukám, že na něm nemám gadget, což je mi líto. Ale i taky Edgar velice skvělý brawler. Tady koukám, že na tuhle mapu nevím, jestli je úplně nejvýhodnější, protože tady ty Luové se asi týmly proti mně. Vy jste hrozný, běžte ode mě. Ne, ne, oni se fakt týmly. Kam, ne, týmly, hezký. Jeden, druhý, hele, šup. Tak jo, fajn, já ti tady takhle krásně, já jsem si k němu jenom tak krásně přiletěl a hned jsem věděl, že ho prostě ťapnu a že bude po něm. Tady se někdo schovává, jsem si tím skoro jistý? Ne. To je Gale. No ale já teďka se musím healnout. Nějakým způsobem, počkej, nadletěl jsem. Ne, byl to Gale, přátelé, byl to Gale skutečně. Hele, jdu si dát knockout, ten se mi v minulém videu líbil hrozně moc a vám se líbil taky, takže schválně mi napište do komentářů, co je váš nejoblíbenější game mode nebo special event v Brawl Stars, co nejradši hrajete vy.
Hele, pecka, já se tady rovnou skočím. Ty, ale co mají všichni teďka? Hej, ale běžte už do háje, já se k ním ani nemůžu přiblížit s tím Edgarem, já jsem se hrozně těšil. Hej, a já jsem úplně, ale úplně dead, jako ta koletka tady, ne dobrý. Život za život, zub za zub, já jsem úplně v pohodě. Teďka ty teammate to snad jako vyhrajou. Můžeš zastřelit toho typka, můžeš zastřelit toho stu a pane bože, on měl třeba 15 HP. Oh, nice, to zvládneš. On vyhrává na tiebreak damage. Udělej něco! Pane bože. Dobrý, tak tuhle hru vyhráli oni, ale já jim to nedaruju. Já hnedka letím tadyhle na ten skokánek. Ne! Koletka byla na mě strašně ready. Nic, zpátky, musím se vyhýlovat. To byl velice špatný krok. Tím teda, doufám, že jo. On mi takhle utek! Pane bože! Nic, počkám si na další superabilitku a vyfajtíme. Yes, byla od nás tady sundala. 23 sekund dokonce? Cože? Yes, dole. Pojď bylo, pojď! Jak jsi to mohla myslout? Sundej tu koletku! Oni zase vyhrávají na tiebreak damage, to si děláš srandu, kámo. Nic, v pohodě, já jsem úplně v klidu, dáme si další knockout a budeme dělat, že se ty předchozí hry vůbec nestaly. Shelly, já tě tak vyklepu, já jsem tě teďka tak vyklepal, Colte, tebe taky, pojď. Primo, yes, broleři na blízko, konec, kámo. Ten tým je úplně mrtvej, já jsem úplně zdevastoval zadky. Tak strašně mrtvý, pojď, Colte. Pojď, Primo. Hej, oni jsou, to jsou boti? To jsou regulérně boti, ne? Jakoby vypleskám celý tým sám, je to jakoby jedno. Yes, já jsem vypleskal všechny tři. Tak to mi udělalo trošku větší radost, než ty předchozí hry. Super. To tady asi bylo, ještě než jsem si dával pauzu. Tohle je prostě o tom, kdo dá největší damage tomu velkému bossovi, tak ten vyhrál, že? Hele, v klidu. Jsem teďka čtvrtý z deseti! Já se tady skočím na bota, jsem první, yes, je to hrozně snadný, takže to vlastně nebude takový problém. Hele, já vypnu tady, já tu Ember nevypnu, musíme tu Ember vypnout, všichni společně, to není dobrý, hele, lulu, yes, super, co tady zkoušíte, pánové, ježiš, tady je někdo z 9 paru kubová, já mám 10, nepřibliž se ke mně, já to vidím na výhru, přátelé, já tady dávám brutální damage tomuhle frér, počkej, ale někdo mě předbíhá, ten 12-kový lů. Já tady fightím s tím 12-kovým lůem, to je úplně jasný, kámo. Tak ho vypnu. Já ho prostě vypnul a teďka vypnu tadyhle z frajera. Vyhrál jsem to. Yes! To byla moje první hra takedownu po strašně dlouhý době. A pokud se nemýlím, tak jsem teďka dostal další rank, další tier v Brawl Passu, což znamená, že ten je Megabox, což znamená, že teďka si maxnu svůj prozatímní účet. Přesně jak jsem říkal, je tady 6x lů, jinak tady budou zase z Megaboxu padat jenom coiny teďka. A lua chci teď hned hodit taky na max. A já si chci dát ještě jednu hru takedownu. Mě ta minulá hra tak strašně potěšila, že si prostě musím dát ještě jednu parádu. Na co jsem nejvíc pyšnej je to, že jsem tam ani jednou neumřel, ale že jsem vyloženě tam rozsekal hlavy třeba 10x někomu. Hele, krásný start, zase já nevím, jak to dělám. Já fakt nevím, jak to dělám, ale krásný 3 power cube hnedka do začátku. Tak tohle bylo, hele, s tou byl hodně jako snadný, to teda nevím úplně, co tam vyváděla holčina, jo. Budu se farmit, je to skutečně lepší strategie, než rovnou jako naběhnout na bose. A teďka, když už jich mám 6, tak se tam klidně jako do něj něco jako kopnu. Ale počkej! Dobrý. Stů, dobrý, hele, v klidu, vypadá to, že to zvládnu, ten boss se tady teďka zastavil, já se tady jdu na farmy, počkej, já ji teďka vypnu, teď ji vypnu určitě, krása, 11 power cubů, to, co jsi to udělala, dobrý, 12 power cubů, hele, killím to tady jako úplnej frár, mám druhý rank teďka ze všech tady lens, takže se ještě vyhýluju, boss mi tady přišel teďka krásně pod ruku, hele, takže, hele, 14, 15, tadyhle teďka a jsem zase první. Ale, teď jsem to strašně pokazil, já jsem tam stál moc dlouho. Sundám tadyhle z frajera, tadyhle sundám od mistra P, superabilitku a jsem druhý. Boss má 19, to není dobrý. Hele, to fakt není dobrý. 14-kovej mistr P, tak to končím, tak to ahoj, tak to... Výborná superabilitka, Ogi, to se ti povedlo, super, Pecka! Ne, tahle hra neprobíhá tak, jak jsem si představoval. Každopádně, k mýmu překvapení, hra skončila a tím, jak jsem se tam stoupnul a vlastně se obětoval, tak jsem skončil na druhém místě, což si myslím, že je úplně super, i když jsem toho kroku litoval a umíral jsem tam potom. Tahle hra byla taky úspěšná, taky výborná. No a ode mě to z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, rozhodně mi tam plesněte like, přilažte mi dole odběr a nezapomeňte se podívat na všechny ostatní videa z Brawl Stars, protože jich teď vyšlo v poslední době docela dost oproti předchozím několika měsícům. Děláte mi hroznou radost, že koukáte, díky moc za podporu, mějte se krásně. Těším se na vás zase u dalšího videa a ahoj.